に。ああ、hlavně se nehýbíte, paní Franžánová, teď to jemně píchne. Sakra, to zase provedli, já to věděl. To nic, paní Franžánová, jenom i někce v patře, hned vám ji vytáhnu. To dílo ďáblovo! Co si to proved, Brouku? Bože! Co? Já ho zabiju! Bože, co se to jenom stalo? Co se děje? Co to dělal? Vybuchla televize! Jsem, já neslyším! On bude praštěnej na hlavě! Neumřujte mi s ním, ať ho můžu prohlédnout. Jo! Ukradli mi uši! No lala, to ucho je ucpané mazem. A jaký je ti můj malej Brouku? Zavolejte doktora! Nezavolám sebe sám! Já neslyším, ne, vzali mi ho ďáblové! Zkuste zívnout, příteli! Zívnout! Koukej, hej, výborně, starouši, bravo, bravo, bravo! Já slyším! Ta skříň sršila v A ta vaše bedna musela být král, to puta, je z čorky! Ptal jsem se vás na něco? Co je to? Co se tu pálí? Něco se tu pálí! Sakra, kanape, vodu, rychle! Vado, zavolám hasiče. Ergo, ty kufry! Voda bude voda! Tady máš! Ojojojojojoj! Ale to bolí, mi stará kozo. Dobře vím, že můj předek u vás dostal nápoj, který mu umožňuje cestovat v čase. Profesorovi Ezébovi je špatně. Ať dál, Marie, to je, ať dál. Promiňte, že obtěžuji, profesore, ale mohl byste prodat trochu té látky, kterou jste dal předkovi mému Godfruovi, který tu omylem nechal svého sluhu a jeho ženu v naší době a naopak poslal Žakára tam djup. Je to jasný? Je to vážnější, než jsem si myslel. Každý musí co nejrychleji na své místo. No, čarodějná literatura. Doufám, že budu mít ještě sílu připravit ten recept, který vyžaduje velké soustředění. Mariet vám ho přinese zítra za Úsvitu. Bude lepší, když ovšem, co jste viděla, pomlčíte. Nikdo by nevěřil a draze by zaplatil ten, kdo není dostatečně v tu věc zasvěcen. Bože, když tady jsou, pomoc! Pomoc! Hele, tady máš potravu posedlý, posilni se do sytosti, zítra je útrpné právo. Ale to je přece ten, víš, kdo jsem já. Co pak vy nejste Žakuj? Vy znáte, bratřička? Mornaně, já tě zaslanej! Já jsem Prosper Močůvka! Jo, Močůvka cítit je. Poslyšte, jsme jedna rodina, my dva. Přece se na mě nevykašlete. Mám zlatý hodinky, buštron, 18 karátový. Jestli mě pustíš, dám ti je. To můj milánku, so much chic. Zloději, okamžitě se vrát! Kňučile! Prefranku, oblouvat! Necháme, že tu